Čau lidi, já jsem tam u dalšího rána, dneska to je speciál, zároveň se to dobře znovu bude to první video z YouTubeka, jako tady, budu to experiment dát za 5 minut, co nejvíce kanálu Morpier. Samozřejmě, proti tomu nic nemám, jsou dobrý, a bude to jako sportovní fotbal, okay. Takže jsme to měli rychlejší, dáme. První. Takže je 40 a dáme to do 5:40. Nic proti to nemám ty kanály. A jenom, když si záběr nepojede, tak se vám omlouvám. Když jsem to zpožil, tak jsem to ještě. Děkuji vám, jak jsem říkal, za těch 20 temperaturů jsem za to velice rád. Nikdy v životě, teď boží, chodíte víc, ale nikdy v životě se z toho nedostal, takže vám za to hodně moc děkuji. To naše motora, protože to brácha taky natáčí. Trochu blbý. Mluvám se. Samozřejmě to trochu trvá. To mě tam byla skoro minuta. Tady 2 minuty. Co? Rozpočítaj i týmy, jako jsem neříkala, že to Dimitri nedal hra, takže třeba Sparta vymerali v Spartě, takže budeme rád i Baníku. Ale že mě tak opět tam. Můžeme dát. Takže nám je hokejovým týmům. Tady byla La Liga. To jsme dali.
Takže máme na to zhruba půl minuty, teďka se budeme snažit dát ještě to. Doufám, že nikoho nekopíru. Ještě. Máme na to nějakých 19 sekund. Lidi, takže tady to je konec, už nemůžeme dávat, už nebudeme dávat teďka zrovna. To já vám dám střih. A dala jsme teďka se jdem spočítat ty kanály, kdo zlambal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prostě tady ty kanály jsme jim dali. Já moc děkuju za těch 20 něco odběratelů, doufám, že budete dávat odběry i dál. Dejte like, koment. Za dlouho řeknu to videa. A napište mi do komentářů. Na dobrý, možná bych nějaký mohl udělat. Já s váma už mám ručovat, čau.